Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti státního dozoru a notáře losujeme tato čísla. První osudí. 29. 20. 14. 19. 9. 22 a číslo 26. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z pěti. 5. Ve hře Eurošance je výherních následujících pět čísel. Pět, jedna, nula, tři a jedna. Všem výhercům gratulujeme.